pro tebe mám. Pro mě? No, pro tebe. Přivoň si. Takhle si suchošlapku nezbalím. Jakákoliv vodnice by za kytici čerstvých makrel vraždila. Já ty lidský holky nechápu. Není překrásná? Co říkáš? Na co čumíš? Máš nějaký problém? Promiňte, pane, já se nedíval na vás. Jo takhle, ty bys jí rád. Jo, zaujal. Když na ní budeš jenom čumět, nezaskoruješ. Super, úplně paráda, počasí hlavičky, super. Se s tebou nechci mluvit, já bych to... Tak tam běž a ukaž tomu frajerovi, kam patří. A co mu mám ukázat? Sundej ho a je tvoje. Mě fakt štveš, nech nás bej. Jo, padej. Ale mně je jasné, že mi nedokážeš odolat a iba to na mě hraješ. Hej! Ty! Čo je? Čo chceš? Miláčku, zlatíčko, vstávej. Je ráno, je čas nachytat pár lidských duší. Uvařila jsem ti rybí čaj, tvůj oblíbený. Jsem v nebi. Ne, blázínku, ale vstávej. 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 Ale jsi v pohodě. No, asi jo. Co se stalo? No asi ses úplně zbláznil, ty jsi vyprovokoval toho frajera. No a nechal se škrtit, pak jsem hlal. Proč jsi to pro boha udělal? Chtěl jsem zaimponovat jedné suchošlapce. Suchošlapce? Suchošlapce? No, já jsem totiž vodník. A tam ten mi poz... Počkej, takže ty jdeš po té plavce, jo? Víš, ona je tak hezká. Hele, počkej, něco s tím uděláme. Jo. Já jsem Michala. Michal. Hele, já jsem taky Michala. Michal. Co umíš? No, tak umím ukusovat štikám hlavy za letu. Mám doma velkou sbírku dušiček a stojím ve studené vodě. Jo. Hele, tak takhle. Suchošlapku nezbalíš. Musíš na to jako suchosamec. A to jako jak? Nejlíp uděláš, když za ní přijdeš v baru. Řekneš jí, jak je krásná a pozveš jí na drink. To funguje. Jo. Ty jsi tak krásná. Že bych tě pozval na drink, co říkáš? Ty jsi takový kretén. Jseš vůl, tady máš jednu na nás. Už jsem zkusil snad všechno. Umím toho tolik, poproti těm lidem. Teda, ještě jsem se nenaučil chodit po stropě. Vlastně, po hladině. Ale to je fuk, že od vodníka stojí za houby. Ty jsi vodník. No, ano. Celou dobu se chováš jako nějaký divný suchošlápek. Teď já jsem taky vodnice. Vážně, to je úžasný. Jak se jmenuješ? Michal Drobný. Tereza Vlhká. Těší mě. To je krásný jmén. Půjdem k tobě nebo ke mně? A jak si na to vzdýchání půjdu? Co se ti honí hlavou na dně řek?
v neštěstí, když duše kolem plavou, zvlášť holky z předměstí, neřiď se lidskou radou. I když je z přátelství, sami si duše kradou, šlapou si po štěstí. La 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 la, la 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 la, šlapou si po štěstí. Co má se stát, se stane, nikdo sám nezůstane. Jednou se všechno změní,